Gabriela Pantučková před malou chvíli zvládla první kolo tady na IT v turnaji na spojí, když porazila ve dvousetech Karolinu Schmidt z USA v poměru 6-3, 6-2. Tak Gabrielo, gratuluju k vítězství a jak byste ho zhodnotila? Tak děkuji moc krát. Samozřejmě s výhrou jsem spokojená, určitě první kolo. Dobře jsem si zahrála, vyzkoušela jsem si pár věcí a šlo to, jsem spokojená dneškem. Jak moc to bylo těžké dneska to utkání? Jasně říkala jste první kolo, minulý týden jste nehrála. Trénovali jsme, vrátila jsem se z turné, takže jsme se připravovali a samozřejmě první kolo je vždycky nejtěžší a musím říct, že jsem nastupovala s klidnou hlavou a dobrý zápas. První setu, tam to bylo o jednom breaku ve čtvrtém gemu, tak jak jste to tam viděla, co tam bylo klíčové? Ta koncovka určitě, tam jsem si to pohlídala, udělala jsem pár lehkých bodů servisem, jsem si pomohla a taky jsem si pozabíjala pár forehandů, takže začala jsem si věřit a to rozhodlo. S čím jste šla potom do druhé sady? Tak určitě chytnám začátek a prostě míček po míčku, prostě každý bod. To se vám povedlo, soupeřku jste hned v úvodu breakla, ta se pak ve čtvrtém gemu dokázala sice vrátit, ale od pátého gemu už jste byla jednoznačně lepší, byl to klíčový moment? Ano, určitě, tam jak jsem měla 2-0 vedení, tak jsem trochu polevila, udělala jsem tam pár nevynucených chyb, to byla chyba, ale potom jsem se sepla a bylo to dobrý. Pro soupeřku to byl první start v hlavní části, tak v čem, byla pro vás nebezpečná dneska hodně? To nevím, ale já jsem se soustředila sama na sebe, soupeřka, nevím no, docela to držela, nedělala úplně lehké chyby, takže musela jsem s tou hrát. Zmínila jste, že jste se vrátila z turnaje, bylo to v Budapešti, ten jste vyhrála, tak jak jste to tam viděla, ten turnaj? Tak samozřejmě jsem moc ráda, že jsem vyhrála, zlepšila jsem se tam kolo od kola a odehrála jsem tam určitě hodně dobrý zápasy, které mě pomůžou dál, takže jsem spokojená moc samozřejmě. Finále bylo proti vaší sestře, tak jak to tam rozhodovalo, že jste to zvládla? Sestra to sice pak vzdala? Ano, zase jsme spolu hráli finále, tak co víc si přát, no, zase sestrou, takže... No, emoce určitě, no. Bylo to, samozřejmě je to těžký hrát proti sestře, vždycky. Vlastně vám se v minulosti proti ní nedařilo, letos už je to druhé vítězné finále, tak čím to, že se vám proti ní tak daří? No, tak mám velkou oporu, no. Cítím se silná hodně, takže věřím si. Letos už jste získala čtyři tituly v patnáctkách, ale chybí tomu výsledky ve vyšších kategoriích, na větších turnajích, tak čím to, že tam se naopak vám tak nedaří? Tak neřekla bych, že nedaří, měla jsem tam docela těžký los a hrála jsem zatím dva větší turnaje v Německu. Ano, tam se mě moc jako, nevím no. Na patnáctkách jsem si hodně věřila a je potřeba samozřejmě se posunout na ty vyšší turné a zkoušet to tam. Je to daleko těžší samozřejmě. V čem to tam je teda těžší? Ta úroveň je tam samozřejmě no, těžší a soupeřky jde to poznat, no, když samozřejmě žebříčkově i výkonnostně. Co vám tedy chybí ještě k tomu, aby to mohlo se trochu zlepšit? No tak pořád to zkoušet a hrát víc tady těch turnajů a rozehrát se prostě tam a vyhrát tam pár zápasů a samozřejmě to půjde. Tak jo, děkuju a gratuluju.